Na ten balónek reaguje. Takhle by teda to mělo vypadat. To je základní postoj psovoda se psem. A pak z toho vychází různé cviky. Z toho se vychází a cvičí a zase se zpátky vracíme do toho základního postoje. Odcvičíme ten základní cvik, třeba chůzí u nohy nebo sedni lehni vstáň a vrátíme se do této polohy. To je základní poloha, z které se vychází. Čili i tuto psíka musíme naučit. Chceme, aby nás sledoval, čili proto ten balónek. Případně místo balónku ten pes, když je hladovější, tak můžeme použít pamlsek. Nemám ho asi u sebe teďka, no nějaký tu mám. Takže i přes ty pamlsky takhle to jde. K noze, sedni, tak je hodná a pochválíme ho. Když to dělá dobře, tak ho pochválíme psíka. Pokud dělá něco špatně, tak to opravíme pomocí vodítka, korekce a budeme cvičit to, co ona. Takže hodná, to je dobře, ano. To bylo dobře. Takhle si namotivujeme, než začneme cvičit. Ke mně, sedni, sed, pust, Lidi, pust, pust. Tak, ještě. K noze, sed. Dobře, ano. Jsou polohy sedni, lehni, vstaň, tam jsou, takže já vám předvedu pes. Lehni. A zase za ten motivátor ona rychle cvičí. Vstaň. Sedni. Dobře, ano. Dobře, holčička. To je vonča. To je dobře. Hodně. Ke mně. Přivolání. K noze. Tak a zase jsme se ukončili. Tak ještě jednou. Vstaň. Hodná, stůj, sedni, hezky k noze, sed, lehni, sedni, hodná holka, dobře je to, pochválím ji, nedám ji, ale pochválím. Pak máme tam povel, štěkej, ne, k noze lidi, sed, hodná, sed. Stačí, klid. To je dobře, hodná, dobře. Dobře to bylo, dobře to bylo. Ke mně. Ne, klid, k noze, sed. Dobře. K noze. A tohle bude ta chůze u nohy. Hodná. K noze. Takže vidíte, že kolega, já nevím, jak vám to rozvedl, určitě od začátku vám něco vysvětloval, chodí na ten takzvaně na míček, to znamená, že se využívá toho, že ten pejsek je aportér, rád si hraje s tím míčkem a vlastně přes ten míček krásně vysvětlil jak ty polohy, tak i tu chůzi, kdy vlastně pozicí toho míčku vysvětluje pejskovi, jak se má pohybovat, jak se má pohybovat. Jakmile změní směr chůze, pejsek se mu zase přiřadí k levé noze a pokračuje s tím dál. Set. Dobře, ano. Promiň. To jsme nechtěli až tolik. Promiň. Dobrý? Tak se drž trochu dál, Pavlíku. No. Tě bolí to, víš? Ke mně, set. Lehni. Pust. Lidi, pust. Nedělej, pust. Ne. Lidi. Pust. Ne, klid. Ne. Ne, pust. Předmět. Teď vidíte takový cvik, vlastně příprava na označování předmětu, kde liduška vlastně, když najde předmět, který potom hledáme někde na místěčinu, kde nám nějaký pachatel zlobil a něco nám, nedej bože, vykrat nebo něco podobného, tak se tam dělá takzvané širší ohledání, kdy za pomocí pejska se hledají předměty, které nesou lidský pách. A když ten pejsek to najde, tak vlastně to označuje podobným způsobem, jak jste viděli, že štíká na ten míček. Lehne si k tomu předmětu a štíkáním hlásí, že tam nějaký takovýhle předmět je. Ne. K noze. Set. Dobře. Ještě uděláme co za pohybu. Jak je libo. K noze. Lidi.
Mně se to moc nelíbí, vy netleskáte ani, my jsme z toho takový rozpačitý, jestli se to líbí nebo nelíbí. Jo, aha, no my zíráme, my totiž To zíráme. je úžasný, jo, tak je to paráda.